Jaký ty partnerky hledáte? Já hledám někoho, kdo mi prostě bude věrný. Žádný kamarádi, žádný kolegové a vůbec už ne žádný sledující na Instagramu. Není to trochu přehnané? Přehnaný? Vůbec, teď je to moje partnerka. A jak byste popsal váš ideální vztah v jedné větě? Heslo ke všem účtům, jedna SIM karta a sdílená poloha 24/7. Tomu se říká láska. Říká vám něco slovo důvěra? Vymyslíte slovo, které má význam něco skrývám? Pojďme radši dál. Máte nějaké záliby nebo koníčky? No jasně, procházet její telefon, kontrolovat všechny zprávy a zjišťovat, kde byla během celého dne? Upřímně to není hobby, ale spíš posedlost. A jak si zatím vedu? No moc dobře ne, ale třeba to můžeme ještě obrátit. Doplňte mi větu, když partnerce lajkne cizí muž fotku, tak? To je útok na náš vztah. Like rovná se flirt, takže ihned blokovat. Tyjo, myslím, že pro vás mám perfektní schodu. Vážně? A kdo to je? Zrcadlo. Co? Tomu nějak nerozumím. Bude nejlepší, když se naučíte nejdřív kontrolovat sám sebe, místo toho, abyste kontroloval někoho jiného. Pokud tě zajímá, jak pracovat se žárlivostí, tak sleduj náš profil.